Jedním z mých letošních cílů je trávit víc času venku a taky chodit víc na procházky, takže dneska vyrážím na takový krátký výlet kousek za Prahu. Takže my jsme vyrazili do Roztok, konkrétně do Roztockého háje Tichého údolí a jdeme směr Unitice. A naším cílem je kavárna, která se jmenuje U Lasíku a mají tam úplně skvělý koláče, skvělý pečivo. No a tady tenhle ten výlet, tady ta trasa není nějak náročná, je to asi 4 až 5 kilometrů tam a zpátky, záleží kam přijedete, kde zaparkujete. Dá se tady jít i s kočárkem, dá se tady jet i na kole a myslím si, že to je taková fajn procházka s hezkým dobrým cílem na konci. Tam si tě koupil.